Rodinný dům v Hlinsku. Dispozice 5+ KK, pozemek přes 800 metrů čtverečních, bazén, výřivka, terasa a naprosté soukromí. Pokud vás dům zaujal, tak se mi určitě ozvěte a domluvíme se na prohlídce. Ještě dříve si dům můžete projít díky virtuální 3D prohlídce. Mé jméno je Ondřej Slavík a jsem váš realitní makléř.